Čau lidi, teď to bude a dneska to bude z toho, že tady si zahrajeme Ranked Battle Royale, takže takže to bude celkem pro mě těžký, protože já neumím stavět a moc rankedy nehraju, jak můžete vidět, mám pouze bronz 3, takže moc se v tom nevyznám. Ale doufám, že aspoň zadám nějaký ty killy a snad vyhraju, no. Já tady zkusím dát týpkům ten emote. Pojďte. Dej mi srdíčko. Mě někdy nechtějí kámo odpovědět nějak na to srdíčko prostě. Schválně, jestli mi tady někdo na to neodpoví. Jestli nevíte, tak to je teďka v item shopu za free, takže to si tam normálně můžete takhle vzít. Je to úplně zadarmo. Ale nikdo mi nechce dát Ečko. Tak pojďte ne. Tak já se na to třeba vykašlu, nebo já nevím. To jsou fakt. Jak jsem říkal, jo, kámo, to je nový, ne, to tam, jak je to napsáno Battle Bus Launching In, tak kámo, to jsem ještě vůbec nikdy neviděl. No. Já padnu jako vždycky do brutálního bastonu. Do Brutal Bastion, myslím si, že se to tak říká. Nebo jak říká můj kámoš, brutální vašta. Já už ji vidím, jak mi do komentářů píšete, že to je hrozně cringe, já vím. Napište mi nějaký dobrý místo, který není třeba trezor a padáte do něj právě vy. A vždycky tam najdete nějaký dobrý zbraně. Určitě mi napište do komentářů. Je mi celkem líto, že už tady nejsou ty dorty, které tady dřív byly. Ty byly dobrý, kámo. Jsem vždycky sežral. Hnedka jako první. Hej, tak si vezmu DMR rovnou. Rare. Nevím, k čemu mi bude, teda kdyby na mě tady někdo naběh, ale vezmu si ho. Hej, tak to ne. Co budu dělat? Hele. Budem dělat, že tohle nikdo neviděl hlavně. To půjdu do mínusu. Ne, nic. Hele, budeme dělat, že tohle nikdo neviděl. A zapneme další hru. Kámo, já už vidím ty komentáře. Proč to hraju, když jsem takovej noob nebo něco takového určitě. Já už to vidím. Hej, ale to jako... Mně přišlo, že jsem jako fakt neměl šanci podle mě. Tak to mám velký štěstí, no, na začátek. No, to je nějaký dobrý týpek, to je nějaký najeťák. Tak nevadí, tak jdeme na druhou hru. A doufám, že tentokrát už nekončím 78. nebo kolikátej to bylo. Ježiš, ty vogo. No, jsem se tady před vámi všechno strapnil. Bomba. Pojďte hoši. Pojďte srdíčko. Pojďte. Prosím. Tak víte co, já se vám na to vykašlu, prostě se někým tady srdíčko dávat nebudu. Bum. Sakra. I to dává, počkej. To dává hodně. Ne, co děláš? 120, nice. Na to, že to je rare zbraně. Hej, teď ten skin se mi hodně líbí. Napište mi do komentářů, jestli byste ho chtěli. Jo, ne, on mi tam dal srdíčko a já tam nestihl dát Ečko. Tak to je škoda. Teď mám štěstí, že to Brutal Bastony nebo Brutal Bastion je celkem blízko cesty. Takže tam určitě spadnu.
A hoši, jestli to dobře vyjde, tak nějak do pár dní natočím Counter-Strike. Takže napište mi do komentářů, jestli mám třeba z Counter-Strikeu udělat víc dílů, jestli to vyjde. OK, už jsem skoro tady. Ježíš, to nenávidím tady na konci, když mi to dá ten glider, já tady celou dobu pak padám dolů. Nevidím tady někoho, kdo by se mnou padal. Kámo, já si jako pro mě asi naberu nějaký dobrý zbraně, protože jak jsem tam byl s tam tím týpkem, tak to bylo celkem na nic. Hej, tak to si jednu koupím. Jen tak. Můžou tady být něco na shieldy? Tohle třeba? Jo, aha. To dá jen 5 shieldů. To je dost na nic. Já tady slyším někoho něco ničit. Jo, někdo tady je. Ale já ho teďka hnedka nebudu fajtit, já tady dám. No vlastně. Hej. Nice. Tady ten nebyl tak těžký. Ne? Chci. Tak, jdu si dát ještě shieldy, teda mě tady trochu vyrušil. To jsem jen tak jako odprásk. OK. Hej, a už mám hrozně málo goldů. Předtím jsem měla 5000, ale teďka poslední dobou hrozně moc utrácím a... Yes, kámo. Říkejte mi laker největší. Kámo, já tady mám 3 legendárky hned na začátku. Kámo, ne, to je OG skin. Ne, aha. Tak to není OG skin, to se mi asi jen zdálo. Tady jdu pro nějaký ty bedínky. Pojď, co? Jo, to je dobrý, to je tam. Pojď. Dělej. Tak, pojď. Nic moc. A ještě jednu. Pojď. A podívejte se určitě na moje další videa z Fortniteu. A podívejte se taky určitě na videa Soundermana. Je to jeden takový velký borec, který by si určitě taky má YouTube kanál, právě jak jsem říkal, Sounderman. Je to takový jeden borec, už jsme spolu, jako vážně. Proč jsem si to kupoval? Sakra. Skvělý. Je to Chábr, už jsme s ním udělali i jedno YouTube video. A podívejte se na jeho kanál a dejte mu odběr samozřejmě, stejně jako mě. Já bych teďka chtěl najít nějaký fight, protože mám, řekl bych, dost dobrý zbraně. Až na tohle teda. Tak mně přijde, měl jsem hrozný štěstí, že mi tam padly ty legendárky. Hej, že by jsem šel k té Asoše, nebo jak se jmenuje, Asoka, to je Asoka myslím, ale nevím, jak se to skloňuje vůbec. Ale kámo, to asi nebudu dělat. Nebo víte co, když už to... Ježiš, mě to chodilo samo. Když už tam u toho budu, tak by jsem mohl. Ne, aha, už to někdo vybral. Ne, nevybral, ono to na mapě nejde vidět, přestože já tam mám natáčení. OK. Tady furt slyším nějaký divný zvuky. I tam někdo dostavil.
Tady je týpek. Já ho slyším. Jo. Kaby. Ne, aha, to není kaby. Dobrý kaby, kámo. To byl dobrý kaby, no. OK. Kámo, já pokaždý najdu týpka, zabiju ho, pak zase odejdu, tady nejsou žádný. Sakra. Halo. Ne, aha, tady je zóna. Tak já půjdu někam doprostřed. No, tam je anténa, ale to už nestihnu. Ne, aha, ona je v zóně, jako v zóně. Hej, tam se fajtí. Schválně, já a snajperka. Ha. Sakra. Ten neměl vůbec hápka. Hej, tak to jsou nějaký nubáci? Jsou to vůbec hráči? Ty prostě přijdu a sundám je. Takže no problém, bo. Hej, tam ještě střílej, to vidím, nahoře. Tak za něma půjdu. Už dofajtili. Bomba. Já vůbec nepoužívám to matro, protože na to nejsem zvyklý, kámo. Tak já půjdu tam, jak jsem si to označil. Hej, nebo... Ne. Já slyším někde tady. Jo, oni jsou někde blízko úplně. Kde jste? Tyho tlumenou pistolkou. Ještě jeden by tady měl být, ne? Tady asi nefajtil sám za sebou. Kam já si vylepším tady tu. Je. Yeah. Si vylepším třeba na Epic. Už mám celkem dobrý loadout. Snad jsem to vyslovil správně. Wow, to jak mě vymršilo. Hej, tak já půjdu zkusit, je tady zabít ty boťáky. Jsou tady někde. Já jako první zabiju tady ty low guardy. Pokud se mi to teda povede vůbec se zabít. Oni jsou totiž hodně dobrý. Tak. Tak. Easy, vezmeme tady slurpa. Vezmeme tady to. Nebo já to tam přeložím a slurpa vezmeme až pak. Tak, bomba. Tak, teď tady napiju tohohle toho a pak si vezmu slurpa sebou. Nice. OK, já jdu. Yes, to je dobrý, jak vidíme. Vždycky tu další zónu. Mám jeden klíč, ale... Učil si dost dobrý loadout, ale podle mě už si nekoupím nic lepšího. Za jeden ten. Jak se tomu říká? Za jeden klíč.
Teď to zničím, aby to někdo fakt nezničil. Aby se tady nemohl vyhýlovat. A jedu pryč. Hej, jedu po mě střílel. Kámo. Tak já jsem jaký laker, že jsem to přežil. Kde je týpek? Tamhle. Tak ten je můj. 65, 70, 75. Easy. To je ty týpci, jako kdyby se nesnažili. Tady otevře, jest klíč. OK, takže už jsme si koupili exotiku. To by bylo milé. Tady někde bývají, ne? Ty bedny. Tam někde u toho stánku. Já to nenávidím, když nemůžu běhat. Je to tady někde? Yes. Jest, je tam exotika. Hej, já to asi vezmu. Mně přijde, že je celkem jako... Mně přijde, že to je jedna z těch nejhorších exotik, ale kámo. Víte co, já ji vezmu. Teď to tady zahodím, aby to nikdo nenašel. No tak to určitě nikdo nenajde. Úplně top secret. Že bychom šli na ostrov? To je asi špatný nápad. Když tady není nic druhého. Kam půjdem? Tak půjdeme sem, zase k ním. A zkusíme zase kámo zabít garda. Jen celkem dobrý loadout. Já si myslím, že dneska bychom dokonce i mohli vyhrát. Nevidím to úplně jako beznadějně. Ne, půjdeme na ostrov. Ne, počkej, čau, já jen projdu. Nebo taky ne. Tam je týpek. Čau, před chvíli jsem ti zabil kamaráda. Kámo. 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 Hej, ne, já chci, já umřu na bota, kámo. Tak to ne. Rychle koupit si bodku. To nemůžu. Se rychle tady vypiju shielda. Jest tam nějaký týpek je fajtí. A tě zabije. Nice. Já úplně zapomněla, že vlastně nehraju zero buildy. Ne, on má bodku. Tak to jdu pryč. Možná, že bych mu zkusil dát snipe. Ty vogo, já ho zabil. Já se trefil. Co? Hej, tak to jak se mi povedlo. Tak si vezmeme korunku samozřejmě. Kámo, ten měl tolik věcí. Jak jsem se trefil? Jak jsem se trefil? Já teď to asi nepotřebuju úplně. To
tady nikdo nechám. Já to tady zastavím, ať někdo nenajde. Hej! Ty vogo! Tak to byl... Hej. Ne, kámo. Mě zabije, kámo, oni šli na mě dva. Kámo, tak to ne. Tak nevadí. Tak v příštím videu si zase zahrajeme, můžeme si zahrát tady rankedy. Napište do komentářů, jestli byste chtěli další rankedy a kolik budeme mít. 80, OK. Tak tohle je zatím všechno a zatím čau.